Všechen lid celého Československa dobře ví, komu především musíme být vděční za štěstí našich dnešních i všech zítřejších dnů. Generalisimu Stalinovi. K jeho 70. narozeninám se slavnostně vyzdobila celá Československá republika. S ověnčenými obrazy velkého učitele našich národů jsme se setkávali všude. Všechny obce, městečka i velká města, všechny naše továrny a závody a konečně i Praha sama připravili krásnou výzdobu na důkaz, že jsme si všichni uvědomili, jak velikým svátkem jsou pro nás 70. narozeniny Josefa Vysarionoviče Stalina. Představitel vůle našich národů, Národní shromáždění Republiky Československé, uctilo 70. narozeniny generalisima Stalina slavnostní schůzí. Zúčastnil se jí i prezident republiky Klement Gottwald s paní Martou Gottwaldovou a celá naše vláda. Na tomto slavnostním zasedání vzpomněl nesmírných zásluh generalisima Stalina předseda Národního shromáždění dr. Oldřich John. Po jeho řeči uspořádali všichni členové Národního shromáždění i vzácní hosté dlouhé a nadšené ovace osvoboditeli a nejlepšímu příteli národů Československa. Týž den oslavil narozeniny vůdce pracujících celého světa i ústřední výbor Komunistické strany Československa. Zasedal v čele s předsedou strany Klementem Gottwaldem ve španělském sále Pražského hradu. Ústřední tajemník Komunistické strany Československa Rudolf Slánský tlumočil city naší nejhlubší vděčnosti a odanosti Josefu Vysarionoviči Stalinovi. Stalin, toť záruka nezávislosti a svobody našich národů. Stalin, toť záruka naší cesty k šťastnému socialistickému zítřku. Stalin, toť záruka míru pro nás i pro všechno lidstvo. A Rudolf Slánský končí svůj projev. Slibujeme soudruhu Stalinovi, že se budeme snažit pracovat a bojovat za vítězství svaté věci socialismu u nás tak, aby se nikdy nemusel hanbit za nás, kteří se chceme zvát jeho žáky v Československu. Nastal velký den narozenin Josefa Vysarionoviče Stalina. Hlavní město Praha klade v Letenských sadech základní kámen ke Stalinovu pomníku. Slavnostního aktu se zúčastnil i prezident republiky Klement Gottwald. Předseda vlády Antonín Zápotocký řekl ve svém projevu: pevný základ tohoto pomníku nechť hlásá všem na věčné časy, že my Stalinovi, Sovětskému svazu a socialismu věrní zůstaneme. A pak byly provedeny slavnostní poklepy na základní kámen. 23 kamenů, dopravených ze všech krajů naší republiky, tvoří základ budoucího monumentálního pomníku. Historická místa našich krajů dala tyto kameny na důkaz lásky a obdivu k muži, který nás osvobodil a bez jehož pomoci bychom nikdy nevybudovali krásný zítřek naší vlasti. Pomníky generalisima Stalina budou stát ovšem ještě v mnoha jiných našich městech. Jedině věrnost Sovětskému svazu a učení Marxe, Engelse, Lenina, Stalina může zajistit i v budoucnu zdar a rozkvět našeho státu a blaho našeho lidu a zabezpečit naši zemi proti nástrahám imperialismu. Proto nech zní jako zvony, nech je slyšet až do Moskvy za starobylé zdí slavného Kremlu naše upřímné volání. Vám, veliký Staline, vám poděkování a lásku.